Dobrý den. Vítáme vás na dalším redakčním testu internetového obchodu Papiton.cz. Tentokrát se zaměříme na bezkomorovou vakuovou balíčku Easy Pro švýcarského výrobce Vacstar. Jedná se o celonerezový model, určený nejen pro domácnost, ale i pro menší restaurace. Přístroj je vybaven 2 vzduchovými pumpami, které dokážou zabezpečit až 95 % vákua. Jak se balíčka ovládá? Podívejme se blíže na ovládací panel. Tlačítko Auto. Stisknutím tohoto tlačítka zahájíte automatický cyklus vakuování a sváření. Proces vakuování spustíte zavřením krytu a jeho stisknutím. Vakuová pumpa zahájí činnost, sváří sáček a uvolní kryt. Automatický režim je určen pro vakuové balení nechoulostivých potravin pomocí sáčků nebo rolí. Tlačítko Puls Tímto tlačítkem se pumpa spustí na dobu, po kterou je stisknuté tlačítko. Tento režim používejte pro vakuové balení křehkých potravin. V našem případě vakuujeme rohlík. Proces vakuování spustíte zavřením krytu a jeho stisknutím. Tlačítko Puls držte stisknuté tak dlouho, dokud není dosaženo požadované úrovně vakuování. Uvolněte pulzovací tlačítko a sáček svařte pomocí tlačítka Seal. Pokud stisknete tlačítko Seal v průběhu automatického cyklu vakuování, pumpa se okamžitě zastaví a spustí se svařování. Tuto funkci používejte pro odolné potraviny, když nechcete čekat, až skončí cyklus vakuování. Pokud toto tlačítko stisknete při otevřeném krytu, zařízení je připraveno svařovat sáčky bez vytvoření vákua. Vakuový sáček umístěte na svařovací lištu a zavřete kryt. Kryt ponechte stlačený, dokud indikační kontrolky teploty F nezhasnou. Tlačítkem Stop pak zrušíte celý cyklus balení. Úroveň vákua lze nastavit od 1 do 5, přičemž 5 je maximum. Dále zde máme digitální ukazatel svařování. Výkon svařování lze nastavit od 1 do 5. Snažte se za účelem prodloužení životnosti svářecí jednotky co nejvíce využívat nízká nastavení. Tento přístroj můžeme vřele doporučit. Děkujeme za vaši pozornost a budeme se těšit na vaši návštěvu na webu papiton.cz.